Vůz Dacia a Spring je vybaven systémem aktivního nouzového brzdění, neboli AEB. Za použití informací získávaných od radaru namontovaného na přední straně vozu tento systém průběžně vypočítává vaši vzdálenost od předu jedoucího vozidla. Hrozí-li nebezpečí čelního nárazu, systém varuje řidiče pomocí zvukového signálu a varovné kontrolky na přístrojové desce, jejichž prostřednictvím je řidič vyzýván k tomu, aby provedl vhodný nouzový úkon za použití brzd a lomítko nebo volantu. V závislosti na rychlosti reakce řidiče dokáže systém nouzově ovládat brzdění, aby omezil poškození nebo usnadnil vyhnutí se nárazu. Pokud se při jízdě rychlostí v rozmezí 7 až 125 km za hodinu vyskytne nebezpečí srážky s vozidlem jedoucím před vámi, systém vás upozorní na nutnost provedení nouzového úkonu tím, že zobrazí tuto varovnou kontrolku na přístrojové desce a vydá doprovodný zvukový signál. Pokud na toto upozornění nebudete reagovat nebo pokud vaše reakce nebude dostatečná a náraz bude nadále bezprostředně hrozit, aktivuje se funkce nouzového brzdění. Mějte na paměti, že brzdění můžete kdykoliv přerušit se šlápnutím pedálu, akcelerace nebo změnou směru jízdy od místa hrozícího nárazu. V závislosti na rychlosti se výstraha a brzdění mohou aktivovat současně. Systém zjišťuje pouze pohybující se vozidla jedoucí stejným směrem jako vaše vozidlo. Systém nedokáže zjišťovat motocykly kvůli obtížnému předvídání jejich jízdní dráhy. Stojící vozidla systém rozpoznává tehdy, pokud se vaše vozidlo pohybuje rychlostí v rozmezí přibližně 7 až 80 km za hodinu. Důležité, systém je nefunkční a nebude vás upozorňovat na stojící vozidla, jakmile vaše rychlost překročí asi 80 km za hodinu. Chcete-li aktivovat systém nezávislého nouzového brzdění, po zastavení vozidla podržte při zapnutém zapalování stisknuté toto tlačítko, dokud se na středové obrazovce nezobrazí stránka AEB. Chcete-li systém vypnout, stiskněte toto tlačítko a podržte je po dobu přibližně 3 sekund. Na přístrojové desce se zobrazí hlášení aktivní nouzové brzdění vypnuto. Chcete-li systém opět zapnout, dlouze stiskněte toto tlačítko. Na přístrojové desce se zobrazí hlášení AEB on. Systém se z bezpečnostních důvodů automaticky zapíná, kdykoliv zapnete zapalování. Pokud systém zjistí dočasnou poruchu, na přístrojové desce se rozsvítí oranžová varovná kontrolka a zobrazí se hlášení aktivní nouzové brzdění vypnuto. To znamená, že funkce aktivního brzdění je odpojena. Tento stav může být způsoben nečistotami, blátem, sněhem nebo skondenzovanou vodou na předním snímači. V tomto případě zaparkujte, vypněte motor a očistěte přední nárazník. Po dalším spuštění motoru varovná kontrolka zasne a hlášení zmizí. Pokud se tak nestane, obraťte se na zastoupení značky. Pokud se na přístrojové desce zobrazí oranžové symboly klíče a dočasné poruchy, znamená to, že systém zjistil chybnou funkci kamery a lomítko nebo radaru. Obraťte se na zastoupení značky. Důležité, v případě nárazu mohou změny radaru nepříznivě ovlivnit jeho funkční vlastnosti. Vypněte funkci a obraťte se na zastoupení značky. Jakékoliv práce v okolí radaru, jako například opravy, výměny a odstraňování poškozených míst nátěru, musí být prováděny kvalifikovaným personálem. Oprávnění k provádění prací na systému mají pouze zastoupení značky. Funkci musíte vypínat, pokud nefungují brzdová světla, byla poškozena příď vozidla, náraz, poškrábání radaru a tak dále. Nebo se provádí odtah vozidla. Tato funkce představuje pomocné zařízení pro řidiče, které však za žádných okolností nenahrazuje řidičovu pozornost a zodpovědnost. Ovládání vozidla musíte mít trvale pod kontrolou.